Hodina strávená ve studené vodě. Režisér Ondřej Kocar si chtěl být jistý, že tato scéna bude perfektní. Nečekali jsme, že voda, u které jsme teďka, bude tak studená, a že budou kameny tlustší, než jsme čekali. Osmiminutové studentské snímky natočené pro festival jsou pro některé tvůrce vůbec první zkušenost s tvorbou filmu. Natáčení jedné scény proto mnohdy zabere celý den. Čas od času se stane to, že člověka prostě něco napadne s tím, že prostě najednou si to chce zrealizovat. Někdy se zase stane, že člověk má jako nějakou myšlenku a potom jako dlouhodobě ji zpracovávat. Co jako co po druhé. Akcie. Dalo neskutečnou práci sehnat všechny lidi, ale zrovna tady ten tým si myslím, že troufám si říct, že si hodně dobře sedl. Všichni jsou jako perfektně kompetentní na ty pozice, na které jsou, a tady to funguje dobře ten tým. Na té práci mě nejvíc baví naplňování té původní vize, kterou jsem vlastně nějak získal, když jsem ten námět vymyslel, a rozvíjení realizace toho scénáře teďka. Studentka Tatiana tvoří svůj první film. Natáčení je podle jejich slov náročné, ale stojí za úsilí. Vlastně, když jsem ten príbeh tvorila za začiatku, tak to bol úplne iný príbeh. Pôvodnú jednu linku som celú vyhodila odtiaľ. Potom ma inšpiroval jeden chlapík v šaline. A od tej scény sa odvinul celý nový príbeh. Skúsenosť s festivalem môže tvúrcom kromne zlepšení dovedností ve filmové tvorbe přinést i skúsenosti, jak diváci reagují na jejich film. V konkrétnych scénách ľudia majú emóciu, ako aj ten tvorca chcel, aby mali emóciu. Takže si myslím, že pre tých menších tvorcov je to určite dobrá skúsenosť vidieť, ako na ich film reagujú ľudia. Tak hrozne ťažké nie ani možno niekedy tá akcia, ale organizovať ľudí, pretože festival tvorí vlastne každý rok nový tím, pretože každý rok sú to noví študenti a tí, ktorí to tvorili predtým, iba vedú nových študentov. Fakulta informatiky letos pořádá již 22. ročník filmového festivalu. Tentokrát s podtitulem Z jiné perspektivy. Festival proběhne po 2 letech opět prezenčně. Dokončené filmy budou diváci moct zhlédnout 20. května v 19 hodin v univerzitním kině Skala. Pro Muni TV Eliška Marinská a Lucie Všianská.